Právě vyšla třetí epizoda úžasného digitálního cirkusu a je rozhodně lepší jak ten úděsný analogový cirkus, ble. Každopádně v dnešním videu si nejenom rozebereme tuto novou epizodu, ale také další novinky ohledně tohoto seriálu, protože jednak je nově digitální cirkus kromě YouTube také na Netflixu, možná známe datum vydání čtvrté epizody, ale bohužel také už víme, že první série bude taky tou poslední pro tento seriál. Více v dnešním videu. Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Aldirus a úžasný digitální cirkus je obrovským fenoménem současné doby. Obrovská čísla zhlédnutí fanartu a teorií to jen dokazují, ale že se jedná o skutečný virál poznáte tak, že je internet zavalený bootlegy a ripoffy této série, které jsou často hodně divný. Každopádně The Amazing Digital Circus má jeden problém a to frekvenci vydávání nových dílů. Vzhledem k tomu, že za rok vyšly dohromady jen 3 epizody, tak je na tom digitální cirkus jen o trochu líp jak Gary. Ale dává to smysl. Produkce je náročná, zdlouhavá a drahá. No a protože digitální cirkus vychází zdarma na YouTube, tak jeho financování stojí vlastně jen na dvou cestách. První jsou příjmy z reklam na YouTube, ale ten platí ještě míň, jakkoliv dostává noční hlídač ve FNAFku. Druhá možnost je skrze fanouškovské financování, které u digitálního cirkusu funguje především skrze obchod. Ovšem i tam ekonomicky krvácí, protože trh je plný falešných plyšáků pomny. Takže vnímám jen a jen pozitivně rozhodnutí, které se rozhodli učinit, tedy vydávat digitální cirkus také na Netflixu. S ním se jim podařilo dohodnout na neexkluzivní smlouvě. To znamená, že digitální cirkus bude dále vycházet na YouTube a na Netflixu se objeví až den poté. Samozřejmě na tom nevydělají zdaleka tolik, jako kdyby to šlo exkluzivně na Netflix, ale dostanou alespoň něco a stále zůstanou nezávislým seriálem, takže za mě super věc. Možná trochu horší je fakt, že máme definitivně potvrzeno, že The Amazing Digital Circus druhou sérii nedostane. Minimálně pokud nenastanou nějaké velmi zásadní změny. Tahle zpráva je stará asi měsíc, ale dlouho jsem tu o digitálním cirkusu nemluvil, takže si tu zmíníme i tohle. Autorka seriálu Cooper Goodwin alias Gooseworks totiž na Tumblru napsala, že s druhou sérií nepočítá. Podle svých slov si dokáže představit, že by měl digitální cirkus klidně 5 sérií a spolupráce se studiem Glitch je prý natolik dobrá, že by s tím neměl být problém. Nicméně ona sama chce, aby každá epizoda byla unikátní, přinesla nové charakterové posuny postav a nechce žádné filmy. Takže podle ní je lepší jedna nadupaná série, než aby se seriál táhl zbytečně dlouho. A to je podle mě skvělý přístup. Nejspíš nás ještě čeká 7 dalších epizod digitálního cirkusu a v současném tempu to vypadá na další 2 roky. I když prostředky z Netflixu určitě nějak urychlí produkci, pořád je i jenom jedna série velmi dlouhý projekt. Pokud máte rádi The Amazing Digital Circus, tak je dost pravděpodobný, že máte rádi i další nezávislé animované seriály. Pak by vás mohlo zajímat, že pracujeme na našem vlastním animáku s názvem Tomáš a Klára. V kartě je odkaz na pilotní díl a pokud se vám bude líbit, tak budeme opravdu moc vděční, pokud podpoříte vznik první série na startovači. Momentálně je tam něco přes 13 000, ale produkce animáku je fakt drahá a opravdu by se nám hodila vaše pomoc. Každopádně zpátky k digitálnímu cirkusu. Ve třetí epizodě totiž sledujeme dobrodružství ve strašidelné vile, kterou Kane uspůsobil na míru Zubl, která o to ovšem pořád nemá zájem a topí se v nihilismu. Uvnitř dobrodružství se protagonisté opět rozdělí, takže sledujeme vedle sebe 3 příběhové linky. Hlavní se týká Pomny a Kinglera, kteří jsou odříznuti od ostatních a musí se dostat doslova z pekla. Další se týká zbylých postav na dobrodružství. Ti si velice užijí lehkou variantu příběhu a Jax především. No a uvnitř cirkusu se Kane pokouší přijít na to, co trápí Zubl. A ačkoliv mu to teda několikrát doslova řekne, tak mu to pořád nedochází. Tato epizoda je méně založena na prozkoumávání lóru za digitálním cirkusem, ale za to se více soustředí na postavy a na způsoby, jak se může člověk vyrovnat s tragédií, kterou nemůže změnit. Kingler, který je jinak naprosto bláznivý šílenec s Alzheimerem na druhou, je tu ku podivu velice duchaplný a starostlivý. Jak se totiž později dozvíme, když je Kingler ve tmě, jeho stav se lepší a dokonce se mu vrací i některé vzpomínky. Když jsou Pomny uvězněni v pekle, tak je jí úžasnou oporou a o to tragičtější je fakt, že oba ví, že až se vrátí ze tmy na světlo, Kingler na všechno zapomene a bude opět tím zapomnětlivým bláznem.
To je tu podáno podle mě naprosto nádherně. Moc se mi líbí navázání na úvodní scénu, kde postavy z nudy zkouší, jak budou jejich těla reagovat na nedostatek vzduchu. Vidíme, že pomny mění barvu a dozvíme se, že Kingler začne svítit, ale nevidíme to. Až pak, když pomůže pomny vyjít z pekla, tak vidíme, jak cestou svítí, což je taky poslední okamžik, kdy mohl být ve tmě sám sebou. Myslím, že tato epizoda skvěle funguje v kontrastu s tou předchozí. Zatímco druhá epizoda byla o NPCčkách a v zásadě o nihilistickém stavu cirkusu, protože tam vlastně nešlo poznat, kdo je a kdo není NPC. Ve třetí epizodě máme ale jiný úhel pohledu. Přestože Pomny vidí, že kolem ní jsou samí šílenci, začíná se učit v nich vidět jejich lidské stránky. Za mě doslova úžasný díl. No a tím se dostáváme k tomu, co bude dále, kdy bude čtvrtý díl. Údajně totiž na americkém Netflixu chvíli stálo, že další epizoda vychází 13. prosince. Nicméně chvíli poté tato informace prý zmizela. Kromě pár uživatelů na forech, kteří to tam viděli, proto ale nejsou žádné další důkazy. Pokud by vyšla další epizoda za 2 měsíce, tak by to byla dosud suverénně nejkratší mezera. Nicméně není to nemožné. Už z videa o oznámení první série bylo zřejmé, že se současně pracovalo minimálně na epizodách 2, 3 a 4. Takže to neznamená, že chtějí stihnout čtvrtou epizodu udělat za 2 měsíce od začátku do konce, ale spíš je už finišují. Pokud na Netflixu datum 13. prosince skutečně bylo a pak zmizelo, pak by se mohlo jednat o nedorozumění. Například Netflix dostal informaci o plánovaném datu vydání, které tam pro hype umístili. Nicméně glitch asi počítá s tím, že se produkce může kdykoliv zpomalit a tak nechtějí hypovat nejisté datum. Například třetí epizodu definitivně oznámili až 2 týdny před vydáním. Každopádně tolik k mému povídání o třetí epizodě seriálu Jak jsem poznal váš digitální cirkus. Jak se to líbilo vám, napište mi to do komentářů. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sphere Studios. Pokud chcete podpořit mou práci i finančně, tak budu velice vděčný za Superfanks nebo členství na kanále. Tak jako to dělají třeba Ondřej Novák a Exodus XD na 5. úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Aronax, Kapsaren 42, Olaf Katten a Jan Makovský na 4. úrovni kmenového vůdce Elzáku. Všem členům patří velký dík za to, že pomáhají udržet tenhle kanál v chodu. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku, tak se zatím mějte a čau.